Taký dobrý vzduch ide. Prší. Quick, nice JKCL. Hide this video. Yeah, AJ's video is not gonna right. We just bad videos out of us. Is making bad videos out of me. Dobrý podvečer, jsou tady další mimořádné zprávy. Zatímco situace ve středních Čechách se pomalu uklidňuje, naopak kritická je na severu Čech. Labe by mělo v Ústí nad Labem podle posledních zpráv kulminovat v nočních hodinách. A právě v Ústí je moje kolegyně Daniela Badejová. Danielo, dobrý podvečer, jaké máš informace ty? Dobrý večer i tobě, Markéto. Tak ta situace je tady teď taková, že ta hladina Labe v podstatě neustále stoupá. My jsme tady od včerejšího večera a jenom za tu dobu ta hladina vzrostla zhruba o metr. A to nejhorší teprve ale Ústí nad Labem čeká, protože Labe by mělo kulminovat dnes večer a to někde na hranici 11,3 metru. A my samozřejmě pro vás chystáme kompletní povodňové zpravodajství, které uvidíte už v televizních novinách, které začínají v 19:30. Nezapomeňte se dívat.